Dnes se podíváme na dvě zříceniny kolem údolí řeky Tiché Orlice a začneme tady na Lanšperku. Vítejte! Začneme tedy na zřícenině hradu Lanšperk. Ta se tyčí nad údolím říčky Tiché Orlice mezi Ústí nad Orlicí a Letohradem. Druhá zřícenina, kterou dnes navštívíme, je zřícenina hradu Žampach, která je zhruba 5 km vzdálená od Lanšperku. My jsme tyto zříceniny zvolili, protože obě byly založeny ve druhé polovině 13. století a obě byly založeny v rámci kolonizace řídce osídleného pohraničního pralesa východních Čech, který byl královským majetkem. Jinak společné mají i to, že z obou hradů toho moc nezbylo. Jen pro doplnění, obě zříceniny jsou v Pardubickém kraji v okrese Ústí nad Orlicí. Ale nyní k Lanšperku. Na ten se dostanete po zelené turistické trase z osady Lanšperk. Hrad založil buď Vilém z Drholce nebo některý z jeho synů, kterými byl Heřman a Oldřich. Stal se tak správním celkem rozsáhlého panství. První písemná zmínka o Lanšperku je z roku 1285, kdy jej král Václav II. Daroval Závišovi z Falkensteina. Později byl hrad darován nově založenému cisterciánskému klášteru na Zbraslavi. Jak už známe z předchozích dílů, hrady často měnili své majitele, takže tomu i zde nebylo jinak. Takže hrad vlastnil Jan ze Smilkova a po něm katolický šlechtic Václav z Dubé. Roku 1425 byl hrad dobyt a byl svěřen do správy Janovi Městeckému z Opočna. Pak následovalo pravidelné střídání majitelů hradu až do přelomu 15. a 16. století, kdy byl vybydlen a spustl. Kameny a zdivo pak místní rozebrali a použili jako levný stavební materiál. Na konci druhé světové války vznikl sbor pro záchranu hradu Lanšperka a začalo se ve velkém opravovat. Po pádu minulého režimu štafetu převzalo stejnojmenné sdružení. Dnes je zřícenina v majetku obce Dolní Dobrouč, která se sdružením úzce spolupracuje. Pořádají se zde i akce. Jako nejznámější akcí je na konci zimy pravidelný pochod hledání stromoucha. Je to pohádková postavička a jde o mužička, který se pozná dle klobouku ve tvaru koruny stromu a větviček na místo rukou. Pečuje o lesy v okolní krajině, kdy si ochraňoval hrad, za což v něm mohl přebývat. Lanšperk díky své poloze nabízí krásný výhled do údolí Tiché Orlice, k dispozici je i vyhlídková plošina. Vstup na zříceninu je zdarma a je celoročně přístupná. Parkovat můžete přímo pod zříceninou u nedalekého hostince, za zmínku stojí i kaple nad Nebevzetí Panny Marie. Kaple v pseudogotickém stylu z konce 19. století byla postavena podle návrhu architekta Svatopluka rytíře z Neumannu. V kapli jsou uloženy ostatky svatého Bonifáce a svatého Donáta. V roce 1998 byla kaple opravena a vyzdobena novými obrazy křížové cesty od Adolfa Lachmana. Za kaplí je pěkné vyhlídkové místo do krajiny. My jsme se přesunuli do Žampachu a než vystoupáme na zříceninu hradu Žampach, tak se projdeme tímto krásným arboretem. Arboretum je opravdu zajímavé a krásné, doporučujeme ho navštívit od jara do podzimu. Je součástí zámeckého areálu, ve kterém sídlí i ústav sociální péče. Kromě arboreta je zde i malá minizoo. Na zříceninu se dostanete od obce Žampach po červené turistické trase. Ta právě vede již zmíněným arboretem. Parkovat je možné přímo pod zámeckým areálem, kde je dostatečně velké parkoviště. Po cestě přejdeme po dřevěné lávce vedoucí do zámeckého parku. Ta byla postavena v roce 1886. Lávka ústí do zámecké branky, u které se nacházejí tzv. Čertovy kameny. Ke kamenům se vážou místní pověsti. Tak jak Lanšperk, tak i Žampach pochází ze druhé poloviny 13. století. Kolonizaci pravého břehu řeky Tiché Orlice prováděli příslušníci šlechtického rodu ze Zebína. Jak u Lanšperku, tak i tady hrad často měnil své majitele, takže mezi majiteli byl například Přesislav ze Žampachu, Jan Lucemburský nebo také Jindřich z Lipé. Po roce 1346 přešel hrad do vlastnictví rytíře Jana ze Smojna, kterému říkali pancíř,
a který jej učinil útočištěm při svých loupeživých výpravách po okolí. Pancířovo řádění zastavila až výprava českého krále Karla IV., který hrad oblehl a dobil, pancíře nechal popravit a celé panství podřídil vlastní správě. Po Karlu IV. Hrad patřil Čeňkovi z Počtejna a později i jeho synům Janovi a Mikuláši. Dokonce hrad patřil také Janovi Městeckému z Opočna, a to dokonce zhruba ve stejné době, jako když mu patřil Lančperk. Největší ranou pro hrad bylo, když ve druhé polovině 15. století postihla větev rodu z Žampachu z Počtejna finanční krize. Ti přistoupili k zástavbě části panství. To způsobilo postupné vylidňování hradu a hrad začal chátrat. Teprve v roce 1539 Zdeněk Žampach z Počtejna zástavu vyplatil a tak hrad byl částečně zachráněn. V první polovině 16. století na hradě působila penězokazecká dílna. Žampašský kovář Jan v ní vyráběl falešné mince. Kovář a dva spolupachatelé byli usvědčeni na mučidlech a odsouzeni k trestu smrti pálením. Poslední ranou byla 30letá válka. V jejím průběhu hrad značně utrpěl jak od císařských vojáků, tak od Švédů, kteří jej v roce 1639 vydrancovali. Ještě v roce 1648 byl hrad dvakrát obsazen císařskými vojáky. Poté již přestal definitivně plnit rezidenční či obrannou funkci a postupně podlehl zkáze. Dnes se dochovaly v zalesněném terénu pouze nevýrazné zbytky zdí hospodářských budov a obvodové hradby. V někdejším hradním jádru se dochovaly klenuté přízemní prostory obytného paláce, jinak se zřícenina nachází na stejnojmenném kopci v nadmořské výšce 546 metrů nad mořem. Tak a to je z dnešního výletu vše. Doufám, že se vám výlet líbil, pokud ano, tak nás odebírejte, pište nám, lajkujte nás, doporučte nás, sdílejte nás a já nevím co ještě všechno, ale hlavně nezapomeňte zase za týden na dalším výletě. Ahoj!